Zdravím všechny pařany, kteří se dívají na můj kanál, zdraví vás Fimler a vítejte u další epizody z Yoshi's Woolly World. Dobře, nechal jsem se trošku uníst. Každopádně máme tady poslední šestý level, respektive není to level, ale se vyjet. A máme tady posledních pár levelů. Myslím si, že tenhle ten nebude snad asi poslední. Já nevím, jestli úplně... Já fakt nevím. Make all yarn balls big. Třeba. Teďko, momentálně. Já jsem velmi zvědavý, co se bude dít tady lens u tohohle Shemaida. Protože Kamek, že jo, by měl být nejspíš hlavní boss, ale je zvláštní, že tam byl Bowser Castle nahoře, jo. Tam nic. Tak co tohle? Tohle se točí. Přijedu z hnus. Žiši. To je dost zajímavé. OK. Ale, tam byla stempa. Ten Kamek tam? Už je tady zas. Ale toho asi nezvládnu jen tak trefit, co? Za to on mě, jo. Tak rád bych ho sundal, že jo? To ne, že ne, jako, ale... Dobrý, on ale nezemřel, on to jenom skytal. Co to? Dobrý, checkpoint. Ty Kamek vždycky jenom jakoby spadne dolů, ale nezemře. Tyba, ten je pěkně hnusný, ten Kamek tam. Máme tady kytičku. Oh. A. Hele. Máme tady zase Rainbow, což znamená, že budeme zase se měnit do něčeho, motorka nebo něco takového. Máme tady letadýlko, takže budeme střílet. Budeme prostě střílet a uvidíme, no. Oh, to je dost drsný. A ne, spodem, a už nic. Takže to musíme rychle dojet. Bavlnka. Dobrý, to jsem zvládnul. Tak to bylo úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Já bych prosil jeden checkpointík. Možná tak 2, 3, 16, jako by nebylo špatný, no. Ty jo. Hm.
Ale ne, Kamek debilní. Ty vado, to je hodně těžký. No, to jako vážně až odsuď. Ok, no. Tak, tam dole ale něco bylo, že jo? Aha. A jinak ano, bylo. Oh. Dobrý, máme ji tady. Tak, super. Tak, máme tady zase naše letadílko. To jsem teda velmi, velmi zvědavej teda, protože já nesmím hlavně zemřít potom. Tohle už jsme viděli. Můžeme tady takhle lítat a střílet zkrátka. Dobrý, dobrý, naštěstí se to bere takhle. No, každopádně, tam se si chtěl vzít tam tu, aby tam měl tu stempku a nevyšlo mi to úplně. No jo, tak stává se, tak střílíme. Stačí být jenom dost rychlej. Tady taky vlastně. Jako čas byl rekordní. A teď tohle hlavně musím nějak dojet, jo. To bude asi taky dost pecka. Prdíme na to, já chci pryč, já chci pryč. Oh, checkpoint. Ty jo, je to hrozně těžký. Můžeme se vrátit? No tak to je úplně super, ale. Dobrý, tak máme další kopretinku část, proč by ne, že jo? Dobrý, no. Hmm.
Další květinka. Dobrý. Aha, moment, tady bude možná problém, že jsem si měl říct sebou tu věc. Nebo prostě jen takhle přeskočit. Oh, hajzle jeden. To bylo těžký jako svin teda. Bylo fakt hrozně těžký. Musím říct, že mít velký ty koule není vůbec špatný. Máme Jošíka. Máme Jošíka. Teď se nejsem jistý, jestli minule jsme měli Jošíka, že jsem si ho vzal nebo ne. Já myslím, že nevzal právě a že jsem hajzl. Protože my jsme neměli všechny bavlínky. Určitě ne. Neměli, ale tady máme. Ano, výstempky. Tak, pojďte. To bude kamek. Kamek ješi. Tak, co nás tady čeká teď? O, pipa spadla. Tak jo, takže A. Jdu si kamekam. A mizíme. To vypadá hrozně obrovský. King Bowser's Castle. See hidden items. Určitě chci itemy. Tak, dobrý. King Bowser's Castle. Já, mě překvapuje, že Bowser jako bude bojovat Yoshim, jako. Většinou tak nebejvá. Jsem zvědavý, jak to dopadne. Třeba tam bude ještě něco navíc. Tak on už stačí jenom ta hudba, že jo? Já tam ještě nechcem, mě zjímá, jestli tady ten mrak něco není. Překvapuje mě, že jsem se trefil zrovna do toho ptáka bláznivýho. Tak, dobře, takže asi budeme se střílet, ne? OK. Tak jsme uvnitř. Tak jdeme. Tak jo, dobře no, takže tady máme dveře do Bowserova hradu. O. Oh. Výtah. O, oh, Bowser. To musí být správná barva. Tohle bude asi trošku jinačí. Aha, výborně, tam jsem přesně chtěl skočit takhle, takže máme to od začátku. Prásk, dobrý, takže v pohodě, jsem si zvědavý na Bowser's Castle, teda dál. Nemůžeme tady nic dělat, tady prostě padáme. Tak, jdeme na to. Tak, pospícháme. Tak, to jsem teda hodně zvědav.
jsem hodně zvědavý, co nás tady teda bude čekat, až se dostanu trošku dál. Tam byl vlastně ten checkpoint, jo, ale ten já si nechci vyplenca. Jsou tady dva ty checkpointy. Takže já možná jeden čmajznu. Raději teď, abych nemusel znovu dodělávat ten začátek. A pojďme se podívat sem. Aha. OK, tady by mě zajímalo, jak se dostanu pryč. Aha, tady. Ale ne, pak ten P-switch by neměl být za takový problém. By se měl dát zmačknout ještě znova. Ale nevím teda, jestli to bude. Říkám, že by měl, neříkám, že bude. Tak, super. Takže zvládli jsme nějakou část. Máme tady bombu. S kterou spíš jako přemýšlím, co bych udělal, jako, ale... Tady, tamhle nahoře už jsem to viděl. Vidíte to? Tak tam už se bohužel asi nedostanu. Já zkusím vylíst a zalíst. Občas to funguje, ale uvidíme. Já myslím, že by to mohlo fungovat. Krásně jsem to minul. A je to. Hajzlík. Tady zase nebude, že jo? Já se hajzl. O, jsou prachy. Nahoře není to tak. Ne, není. Takže dobrý, takže tady jsme našli aspoň kopertinu. To mi asi nenechají do příštího, že jo? To on vždycky spolkne. Jo. OK. To bylo. Tadyže. Tam jsou nějaký lítací. Haleme se, podívejme se. Jak se mu to tam visí za ty kaťata? Jak mu to vysel za ty kaťata, to bylo hezký, jako. Co nás čeká zde? Tak jdeme do další trubky. Tady už jsme byli, takže jsem mírně zmatený, cože se to vlastně děje. Ale... OK. Okay.
To je to srdce, to mě tam úplně strašně irituje. Tak já jinak nemůžu nic moc dělat jinýho, jako. No, byli jsme tady každopádně. OK, byli jsme tu. Co máme dělat? Tak, dobře. Aha, už to chápu. Myslím, že už to chápu. Tam, kde je srdce, tak musím vzít tu barvu a donést jí tam a omotat toho Bowsera tím. Myslím si to, nevím to. Tak. Což znamená, že... Tady... Jo. A nevím, jestli to je ono, že jo. No, zkusíme vzít toho červeného Shy Guye a zkusíme ho použít. Protože už jako nic jiného mě moc nenapadá, jak jinak by se to dalo vyřešit. Tak, mám červenou. Teď se uvidí, jestli to bude ono, protože jestli ne, tak jak nevím už. Tak, super. Tak budeme házet. To je správná. Takže ano, je to tak. To je špatně. Tak, musíme najít ještě modrou a zelenou. Ok. Tam vím, že nebyl jenom P-Switch, který mi byl absolutně na nic. Tam je černá zase. Tohle ta modrá, to nejde vyprdnout. Tamhle je zelený. Máme zelenou. To je celkem složitý, teda. Nebo takhle, nenapadlo mě, že to bude fakt podle barev přesně těch Shy Guyů. A ono jo. Jo, je to tak, takže prostě fakt musí mít tyhle ty barvy. Mhm. Už máme půlku, takže já si to uložím. A jdeme si to doprojít znova. Tam nahoře byl bílej, že jo? Tam byl ten duch. To si myslím, jako, že by mohl taky jeden z nich být. Ale to samozřejmě nemůžeme vědět, to se uvidí až... Tak, jdeme to tam odevzdati. Ty jsou samý černý. Takže tohle fakt ne. Tak, a teď uvidíme. Tohle se mohu chodit do čudu a tohle bude ta bílá. Přesně tak. Tak, teď potřebujeme modrou. To už je jediný, co potřebujeme, to je modrá. Tak voda nám asi nějak nepomůže. Tady nikdo modrý nebyl. Někdo pita. Tak, super. Musíme fakt najít ještě do modrýho. Já nevím, kde jsme ho někde viděli. Ale nerad bych... Au, jsem se trfil sám. Přemýšlím, jestli jsme ho tady někde neviděli. A tady není, že jo? Tady je jenom tenhle. Možná, že když je vystřílím. Mm-mm.
No, on odlít? Kam odlít? Musíme najít toho modrou. Tady byla bílá, tam byla červená. A modrá by měla být zase tady na té straně, že jako vpravo. Kde pak je? Ještě tím přemýšlím. Jo. Takže už asi víme kde. Teda nevšiml jsem si toho záměrně, abyste měli delší možnost se dívat na to, jak hraju. Jistě, jak jinak, že jo. A je ta pipa, ty modrá, jak svině, ještě já si nevšimnu. To je bavlnkoň. Aha. Tady ale... No ale... Jako já fakt nevím. Možná mu za tohle. Tohle je ono, ale kde mám vzít tu modrou? Tamhle. Že jo. Jo. Tak dobrý, takže nakonec jsme na to přišli. Au. Pojď rychle, to dvánem ještě, pojď. Tady nás naštěstí nemůže nic zabít. Maximálně Shy Guyové na začátku, ale tak to jako bych snad ani... raději neříkal. Aby se to náhodou nestalo skutečností. Tak, dobrý, máme modrou. Tak, tohle je Bowser, ale spíš junior mi přijde, než velký. OK. Tam bych určitě vlez, ano. Určitě bych tam vlez. No samozřejmě, že ne. Autoscroll. Autoscroll já nemám... Hele, kamek. Ne, já ho nemusím vůbec zase zabíjet, že jo. On tam prostě bude. On z ní bude dělat Shy Guy aspoň. Naše ale různý Shy Guy. Dobrý, stačí ho volíznout jenom. No, tak tam nejdu. Tak, super. Chipmunk. Dveře. Boss. Tak. Teď mě to teda doopravdy zajímá, popravdě, protože jestli bude Bowser... Junior! Tohle Bowser Junior. Tak, co tam máš? OK. Tak, save the sound, OK. Give me that yarn.
Big Newcastle. My castle. Asi těžko. Kdo jsi? My, no, give it up to anybody. Tak to aj smůlo. Allow me to assist. Co ty děláš? OK. Jsem zvědavý teda, co se vymýšlej. Oh. Aha. Aha, jsi. Prásk. Krásně. Ale já nemám žádný ty. Uč. Jak se zvětšil? Se mně nelíbí. Ne, tohle nefunguje. Tak, dobrý, to ještě je v pohodě, teď se zmenší, doufám, ano. Tak, a bum. Super, Bowser Junior, taky mrtvej. Naštěstí to je fakt junior, jenom ale byl to velký teda. No, perfect idea, ok. No, nepoužij... Oh, cože? Co to? Co to je za jarny? Co se to děje, proboha? OK, takže to nebyl konec. Kdo si myslel, že je to konec? Nikdo. Stejně si to nikdo nemyslel, protože to je úplně jasný, že se tady ještě něco vždycky stane. Kuj bobek. OK. Angry, Můžeme rozmotávat. A super. Ho. Dáme to. No a jsem na druhé straně, kámo. Se bojím, co bude dělat zase. Ouch. Oh!
To jsem to hodil hodně šikovně. Jo! Tohle bylo velmi zajímavý. Hodně těžký. Bylo to spíš náhodné házení klubíček. Ale hele. Co tady máme? The Yarn Rivers, Baby Balls and Scatters All Around. Dobře, takže všude se prostě rozházeli, jasně, jasně. Šup, Yoshi mu jde asi pomoct. Oh, další Yoshi. Další Yoshi, ty. Super. Tam máme tady další Yoshíky. A mě by strašně moc zajímalo, jak to se děje. Jak se tohle opožete udělat mému mladému pánovi? Za to zaplatíte jednou zaplatíte. You should return to the island once more happy and cozy. možná, jasně, zjistě, jo. Oh, pojď, co tam dělá, co tam děláte pes? to je konec. Dobrý, tak jo, takže my jsme dohráli Yoshiho. Já jsem naprosto spokojený s touhle hrou, jako. Nebudeme se na to koukat, nemá to, myslím, smysl nějaký kredity, to nás asi moc nevytrhne. Každopádně, oni mi děkuju za zahrání a já vám moc krát děkuju za zhlídnutí, protože to pro mě hrozně moc znamená. Takže tohle už byl doopravdy poslední díl. Já doufám, že se vám tenhle let's play líbil. Pokud ano, tak mi to určitě napište dolů do komentářů, protože, jak to tak vypadá, bude nás čekat ještě další výučkovská věc, a to je Mario Maker, který. Myslím, ještě není, ale dá se převobjednat, ale já dostanu limitovanou edici, tak se na to podíváme. Nebude to úplně let's play jako takovej, protože ta hra na to není úplně dělaná, i když, já viděl jsem spousty věcí a dalo by se z toho něco províst. Ale to samozřejmě se uvidí, až někdy to dostanu. Každopádně tohle už je doopravdy konec, já vám moc krát děkuju za to, že jste to celé zhlédli a co už jediný můžu říct, určitě se New Budgem Medley, Boston. Momentum se ještě něco děje, takže ještě jako konec jo sice, ale ještě se podíváme, co tam je. Jinak nemáme to na 100%, já jsem řekl, že to dělat nebudu na 100%, protože bych se z toho asi zcvoknul. Tak, tady už máme všechno hotový. Máme, počkat, proč to bylo, jo, tam má hvězdička, jakože to máme hotový, ok. Tak, šup. Tak tady je tenhle boss stand. Co to je? The bosses you've defeated your adventure are back and stronger. Aha. Jsou silnější a silnější. OK, tak to si trhni nohou. Takže, dohráli jsme Yoshiho. Myslím si, že to nebylo úplně špatný. Mě to hrozně bavilo, mě baví takovýhle hry. Takže čekejte určitě od výučka další. A jak jsem říkal, Mario Maker bude nejspíš další, ale mezi tím už začnu vydávat zase mapy od odběratelů, Isaaca. Možná konečně se podíváme na, jak se to jmenuje, na Isaaca, tuším, protože se k tomu bude vázat jen taková důležitá věc, ale tu jsem říkal. Tady ještě nám chybí 70, kopretě nejde na to, aby jsme tady odevřeli asi velký Yoshiho, nebo doopravdy nevím, nebo třeba sedmý svět, to já doopravdy nevím, ale můžu si to třeba zkusit a později vám to třeba nějakým let's play říct. No a to už bude doopravdy všechno, takže se mějte moc hezky, zdraví vás Fimlan, uvidíme se u dalších mých sérií a čau.